Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Ahoj Martin. Ahoj Natálko. Já tě vítám zpět u našich e-commerce tipů. Minule jsme se spolu pozreli na výsledky vyhledávání v prehledačoch a pozreli jsme se na to z takého základného úhlu. Tak co budeme robit dnes? Dneska se podívám zase do výsledku vyhledávání, ale tentokrát probereme spíš takový pokročilejší věci a placenou reklamu, co tam zobrazuje. Jakož tyhle pokročilejší věci se tam nezobrazují po každý, takže je to takový něco navíc v podstatě. A čím začneme? Začneme tou placenou reklamou, která je asi nejčastější. Vlastně víme, že tam jsou nějaký buď to textové inzeráty, nebo v případě e-shopu často produktová inzerce. Takže se na to podíváme, těch výsledků. Začneme tou textovou inzercí. Tak vlastně tady máme nějaký výsledek vyhledávání, s tím, že vlastně tady klasicky dole máme ty neplacené výsledky, které jsme se bavili posledně. A tady nahoře vidíme nějakou placenou reklamu, nějaký výškový práce. S tím, že to, vypadá to podobně jak ta neplacená, jak ten neplacený výsledek. Je tady nápis reklama. Na seznamu je to podobný. S tím, že tady jsou potom ještě nějaké potom rozšíření o nějaký další odkazy na stránky toho webu. Plus další placená textová reklama je pod těma výsledkama neplacenýma až dole. Tady jsou nějaké další tři reklamy na nějaké další firmy. A jako to funguje, když chcem vlastně mít teda platenou reklamu? V podstatě se musí zaregistrovat ve službách buď to AdWords pro Google nebo Sklik pro Seznam. A s tím, že tam potom vytvoříš nějaké inzertní kampaně, nastavíš tam nějaké inzeráty, texty, ceny za proklik. Vlastně probíhá tam nějaká aukce, na základě které potom buď to Seznam nebo Google vyhodnotí, koho tam bude zobrazovat. Tak. A toto je teda textová inzercia, či produktová inzercia? Ako se liší? Produktová inzercia se liší hlavně v tom, že tam jsou navíc obrázky, ceny těch produktů, vypadá to líp. Pro e-shopy to funguje obvykle taky líp. V podstatě produktová inzercia je v PPCčkách to, co funguje pro většinu e-shopů nejlíp, co se týče návratnosti a zhruba i objemů tržeb. Ukážeme si nějaký příklad, se ty na Google, třeba krajkové body. Tak. A tady vlastně vidí, že tady nahoře máme nějakou produktovou inzerci z Google, kde tady jsou, tady to není úplně přesně to, co jsme hledali většinou, ale jsou třeba nějaký trička, je tam nějaký obrázek, název toho produktu, nebo respektive jeho část, pokud je moc dlouhej, cena, z jakého to e-shopu, a pak vlastně odkud se ten produktový inzerát bere. Buď to může být z Google nákupu, což tady potom vidět z webu Google. Případně novinka je, že tam můžou se zobrazovat i vyhledávači zboží, případně nějaký jiný zbožáky. Typicky se na módě často zobrazují glamy, případně na nábytku Favi Biano. Takže potom se můžeš prokliknout na web Biana nebo glamy nebo něco jiného. Je u vás v agentuře pravidlo, že teda vlastně e-shopom vždy zapínáte tu produktovou reklamu? Jo, určitě je to v podstatě jedna z prvních kampaní, kterou zapínáme, protože tím pokryješ většinu sortimentu. A v podstatě, jak jsem říkal, je to výkonově velice zajímavá inzerce. Tak, to je k placené reklamě asi všechno, těm základním věcem. A můžeme pokročit k pokročilejším neplaceným záležitostem. Tak na co se pozrieme? Další věcí, budeme to brát nějak postupně, jsou nějaké mapy. Jde v podstatě zejména o nějakých lokálních výsledků vyhledávání, nebo pokud hledám třeba něco, co by mohlo vypadat jako provozovna, tak mi Google nebo Seznam poskytne nějakou mapu, kde ukáže třeba nejbližší lékárny třeba. Zadáme si do vyhledávání lékárna. A tady vlastně vidíme, že je tady nějaká mapa,
Tady je teda ještě v rámci local packu, o tom se povím za chvilku. A každopádně mám tady nějakou mapu, která mi zobrazí nějakou polohu zhruba, kde se nacházíme. My jsme tady třeba někde na Minské, takže nám tady zobrazí vlastně nějaký lékárny, pobočky, co jsou tady blízko v okolí. Musí ty lékárně něco urobiť, aby se v té mapě zobrazovaly? Jo. Výsledky v těch mapách se zobrazují na základě na Google, na základě zápisu v Google Business, což je vlastně nějaký firemní zápis, který je potřeba ověřit, že tam ta provozovna reálně existuje. To znamená, že můžete silně zažádat o ten zápis, následně vám přijde normální offline poštou nějaký dopis, ve kterém je nějaký ověřovací kód, ten zadáte do toho Google Business a potom vám vlastně vytvoří tuto pobočku. Takže se vlastně potom budete zobrazovat v těch mapách a potom ještě v dalších nějakých věcech, které si ještě ukážeme. A jaký je teda rozdíl mezi mapou a local packem? Jo. Local pack je vlastně nějaký další rozšíření, kde se nám zobrazí ještě nějaký konkrétní typ, třeba tady se mi zobrazují nějaký konkrétní lékárny. Je tam kromě toho zápisu mapy a nějakého bodu v mapě, že tam něco je takové, něco, co hledám je. Tam mi to ukáže třeba i název té lékárny, že to je lékárna, kde se nachází, na jaký adrese, kdy otvírá, zavírá, případně nějaký telefon, odkaz na webovou stránku. A tady vlastně vidíme, že tady je nějaká trasa k cíli od mýho aktuální, od mý aktuální pozice. A tyto údaje vlastně se berou odkud? Ty se berou primárně z toho Google Business, případně Seznam to bere z zápisu na firmy.cz. Super. A můžeme pokročit dál k nějakým dalším bodu. Tím budou obrázky výsledcích vyhledávání. Vlastně si můžete všimnout, že u některých výsledků vyhledávání se mimo těch textových věcí, nebo případně produktových kampaní, zobrazují čistě obrázky. Podívám se na to. Zadáme si třeba krásné kopretiny. Hop. A tady vlastně nahoře vidíme v těch výsledcích nějaké obrázky. Můžeme se to rozkliknout. To nás dostane do obrázku vyhledávání. Vlastně jsem tady přepla ta záložka na obrázky. A teďka tady vlastně vidíme všechny obrázky, který si Google myslí, že tam jsou vlastně ty kopretiny. A na toto můžeš jakým způsobem cílit? Tohle se zobrazuje na základě v podstatě se optimalizace obrázku na vašem webu. Můžete v podstatě udělat několik kroků, abyste si dopomohli k tomu, jestli by to zobrazovat mezi těmi obrázkama. Může to být zajímavý hlavně pro e-shop s nějakýma hezkýma věcma, typicky s módou, s tím nábytkem třeba, kde je dobrý nějak pojmenovat vlastně ten soubor tu obrázku. Takže máme třeba, nevím, e-shop.cz / červená komoda s bronzovými uchytkami.jpg místo nějakého typického zápisu, který bývá e-shop.cz /1234exdf.jpg. A dalším bodem je alternativní popisek, kde vlastně říkáte, pokud by se někomu ten obrázek nezobrazil, nebo případně nějakým nevědomým, co vlastně na tom obrázku je. No, u těch e-shopů typicky dobrý tam strčit název produktu, který by se propisoval i do toho alternativního popisku. A taky závisí potom na těch textech, který se nachází na stránce, na kterých se zobrazuje ten obrázek. Takže typicky, pokud budete mít nějaký produkt, tak ta fotka se bude zobrazovat na stránce toho produktu a kolem budou relevantní popisky, které budou souviset s tím obrázkem, takže to bude v pořádku takhle. Tolik obrázků. A dál se posuneme k nějakým buď to vědomostním boxům nebo nulté pozici. Co vědomostní box je? To je vlastně nějaká snaha Google nebo Seznamu poskytnout uživateli odpověď na to, co hledá dřív, než by proklikl nějaký web. Typicky to můžou být nějaký encyklopedický zápisy třeba. Kde vlastně se na to podíváme. Zadáme se třeba
Travolta. A skočíme zpátky do normálního vyhledávání. A tady máme vlastně nějaký rozšíření v tom vyhledávání tady vpravo, kde vidíme, že nám to najde vlastně tě relevantní informace k tomu herci, případně k něčemu jinému, nějakému pojmu, nebo k třeba nějakému muzeu a podobným věcem. Že tady vlastně ten nějaký informace, který Google vytáhl třeba tady z Wikipedie, je tam nějaký popis, obrázky, nějaký základní parametry toho herce, že má nějakou výšku, kdy se narodil, jakou manželku, děti, v jaký filme hrál třeba. Podíváme se ještě na něco jiného, abychom se podívali na jiný typ zápisu. A můžem nějak ovplyvnit, aby moje informace se zobrazily v tomto boxe, alebo to vlastně... Ale tady pro komerční stránku to bylo asi těžké se dostat nějakého knowledge grafu nebo něco takového, protože v podstatě málo který o komerční web poskytuje nějaké informace, které budou ucelenější než nějakým třeba encyklopedickým zápisem na Wikipedii. Takže tady to bude takový ošemetný. Dalším typem zápisu, který vlastně souvisí i s tím zápisem na Google firmách, je tady třeba nějaká pobočka, nebo nějaký třeba muzeum, může tam mít klidně nějaký e-shop, pokud má kamennou pobočku nebo nějakou provozovnu, tak tam budou informace o tom třeba e-shopu nebo o lékárně konkrétní. Teď jsme si hledali technické muzeum v Brně, tak mi to vlastně ukazuje nějaké hodnocení toho, to je provozovny, že tak řeknou, kdy otvírá, zavírá, nějaké další informace. A tady třeba vidíme zajímavou věc, jaká je třeba nejčastější doba návštěvy, takže si můžeme vybrat nějakou dobu, ve které tam málo lidí obvykle. Tak. A podle čeho se bere ta návštěvnost? Tady se nejsem úplně jistý, ale v podstatě si myslím, že to je na základě toho, že se tam v podstatě připojují lidi s Androidem k internetu. Přesně tak. Takže Google potom ví, že tam byl někdo v této poloze v určitý čas. Tak a ještě se dostaneme k té nulté pozici. Tady si vezmeme třeba příklad Smergáda. Zadáme si, co je Mergado. A vlastně nultá pozice je tady ten první zápis, kde opět třeba tady zrovna Google z webu Mergáda vytáhl nějakou informaci o tom, co je to Mergado. Tady je nějaký předpoklad, že na Mergado budou ty nejrelevantnější informace. Asi moc webu nepíše ani o tom, že co je to Mergado. Tak. Takže tohle už je věc, ale která se dá ovlivnit. Pokud zjistíte, že na nějakých vyhledávacích dotazech, které jsou relevantní k vašemu oboru, se vyskytuje nějaký takovýhle výsledek, tak můžete zkusit napsat lepší, podívat se na tom, jakým je ta nutná pozice formátu, jestli tam jsou třeba nějaký text, kolik ho je, jestli dokážete napsat nějak kompletněji, prostě líp, případně jestli tam jsou nějaké odrážky nebo vlastně řazené odrážky, a zase podívat se na to, vlastně, jak byste to mohli třeba doplnit tam nějaký další bod navíc, který v tom aktuálním zápise chybí. A potom máte celkem slušnou šanci, že se tam dostanete právě vy. Tak. Na co se ještě pozrieme? Dál se podíváme na newsboxy. To jsou vlastně zase nějaké rozšíření do toho vyhledávání. S tím, že tam ale se zobrazují jenom nějaké aktuální články z nějakých velkých serverů s novinkama a něčím takovým. Takže zadáme si třeba Donald Trump, tam teďka budou nějaké informace z aktuálního summitu. Takže tady vidíme, vlastně tady je to označené jako hlavní události. A jsou tady nějaké články z velkých serverů novinkových, novinky.cz, i dnes, parlamentní listy, které vlastně píšou třeba nevím, pár hodinama o články o této osobnosti.
Takže tohle je vlastně newsbox. S tím, že ten se u nás zobrazuje v menší míře než v zahraničí. Bude to spíš o nějakých hodně významných událostí, než něčeho, o čem se píše málo. Je to vlastně tím, že u nás je míň nějakých zpravodajských webů, takže těch výskytů, těch zpráv nebude tolik, takže proto se zobrazují ty nejdůležitější události. No. To je vlastně všechno k těm rozšíření, co jsem měl, respektive k těm typům. A teď je otázka, jak vlastně toho využít. Prvním bodem je vlastně, jak zjistit, kde se ty rozšíření zobrazují. Ať jde o reklamy nebo ty neplacené věci. V tomhle je ideální použít nástroj Marketing Miner, který v podstatě, do kterého doporučuji taková nejjednodušší verze, je tam strčit dotazy, na který se zobrazujete, který vezmete třeba ze Search konzoly nebo z Analytics. Strčíte do Marketing Mineru třeba 500 tisíc nějakých frází. Marketing Miner projde všechny ty výsledky vyhledávání a řekne vám, kde jsou jaký rozšíření. Potom se na ty výsledky vyhledání můžete podívat. Zjistit, jestli tam dokážete vytvořit něco lepšího a potom budete mít nějakou šanci se tam dostat. To zní, že to je ale kopa práce, takých 500 až 1000 výrazů. V podstatě to, na co se zobrazuje, budou i různé fráze, na které žádné výsledky nebudou. Většinou tam je reklama, to ano, ale ty další věci se nezobrazují tak často úplně, takže tam ve výsledku ti třeba z těch 1000 frází zbyde nějakých 30 dotazů, na který prostě budou nějaké rozšířené věci. Robíš takovou analýzu běžně? Ale tohle neřeším většinou ani u klientů, respektive u e-shopových klientů nějakých menších, který netvoří vlastní obsah, což je většina našich klientů, tohle nemá smysl dělat. Ale třeba u svých projektů to přijde zajímavý, protože já mám třeba nějaké obsahové věci, takže je zajímavý tam třeba zjistit, jaký otázky se zobrazují, nějaký ty nulté pozice, a potom může být vlastně zajímavý na to vytvořit nějaký obsah, který na to bude cílit, s cílem získat tu pozici pro sebe. Jasné, super. Tak já ti děkujem dnes za informace, které se určitě zjídu a budem se těšit na budouce. Super, já také.